Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou bě, pě, vě, dvě a nyní se pouštíme do třetího cvičení. Vy mi opět, prosím, nahlas přečtěte zadání. Děkuji, slyšel jsem. Přečti, vyber a napiš. Cvičení si připravíme prostřednictvím interaktivního cvičení. Takže přečtěte. Vyberte. Věra plete věneček. Sušíme lipový květ. K obědu byl květák. V noci září hvězdy. Běla opíše věty. Jste připraveni? Takže nyní přerušte video, čtěte, vybírejte a také napište. Dejte se do práce, vraťte se, porovnáme řešení. Hotovo? Oh, takže slibované řešení. Čtu první větu. Běla opíše, vybírám věty. Napsali jste v SH, i věty. Tečka na konci věty. V noci září hvězdy. H v s háčkem z d i. Tečka. Věra plete věneček. V s háčkem na e č e k. Tečka obědu byl květák. K v s háčkem t a k. Opět. Konec věty označený tečkou. Sušíme lipový květ. K v s háčkem t. A zakončíme tečkou. Porovnejte. Hm, někde občas nějaký háček chybí? Nebo i dokonce i písmeno? Dobře, nevadí, příště to bude lepší.